dalšího dílu podcastu z Františkových Lázní. Dnes se podíváme na jeden z léčebných programů, díky kterému se Františkovy Lázně dostaly do velmi širokého podvědomí, a to na gynekologický program včetně léčby neplodnosti. Proto u nás vítám gynekoložku lázeňské kliniky z Parizortu Pavlík Aquaforum, paní Eriku Vojík-Ulmanovou. Hezký dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak, paní doktorko, Františkovy Lázně byly vždy známé kvůli tomu, že se zde léčily ženy, byly známé zejména protože se zde léčily ženy s neplodností, proto také ten možná trošku neprávem malý František, kvůli kterému sem také ty ženy jezdí. Je to trošku paradox, protože v současné době je možná, nebo sem jezdí více lidí na jiný léčebný program, třeba pohybové ústrojí. Jak si vůbec ta gynekologická léčba v současné době ve Františkových Lázních stojí? Tak já věřím tomu, že momentálně i s renesancí vlastně toho pocitu, že potřebuji pro to svoje tělo udělat něco víc, než jenom brát ty léky, které mi lékař západní medicíny předepíše, tak chci nějakou léčbu udělat pro sebe, která bude mít i nějaký další smysl a hlubší smysl. A proto si myslím, že lázně jsou relativně na vzestupu momentálně, protože, nebo hlavně co se týče teda gynekologické stránky, protože zase ženy objevují sami sebe. A určitě ty ženy, které tady byly, tak kvitují s povděkem, že tu možnost měly a že tady byly a že by sem přijeli i bez toho, aniž by ty potíže měly, které je sem přivedly. Já to teda za sebe také tak vnímám, že když jsem třeba před nějakými 15 lety nastoupila, tak ta gynekologie šla hodně dolů, a to díky IVF-ku neboli umělému oplodnění. A teď opravdu za těch posledních pár let ty ženy se vrací právě proto, že se chtějí léčit jinak než možná hormony a než tou západní medicínou, jak jste zmínila. Přesně tak je to o tom, že si ty ženy čím více mají samozřejmě také informací, tak si uvědomují, že mohou dělat mnohem víc. A proto i třeba často ženy doplňují tu léčbu IVF, i když je někdy prostě potřebná, jsme za ní rádi, že ji máme, tak ji doplňují tou léčbou v lázních, ať je to na to, že doporučí klientka, která tady byla, nebo kamarádka, s kterou třeba se seznámí v rámci IVF léčby, nebo i lékaři, kteří je posílají. Takže si myslím, že že postupem času vlastně se ty lázně jakoby více otvírají zase ženám. Já si pamatuju, když já jsem nastoupila vlastně před 15 lety na gynekologickou porodnickou kliniku, tak mám takový v sobě jako pocit, že ty lázně rozhodně nebyly preferované, abych to tak řekla na pravou míru, si myslím, no. A vy, jak jste je vnímala, nebo co vás sem vlastně zaválo do lázní a jako gynekoložku? Tak já jsem se sem vdala a žiju v Aši, takže to je nedaleko, a prošla jsem si takovým kolečkem, že jsem byla i v tom IVF-ku. A byla jsem v Německu, kde jsem měla zase nějaké jako jiné zkušenosti z praxe, a asi právě to vyvážení té medicíny, kterou děláme a kterou se učíme na škole, a i to, že to můžu ještě doplnit nějakými dalšími možnostmi, tak to si myslím stejně jako třeba akupunktura, čínská medicína, to si myslím, že je jako nedoceněný, takže si myslím, že pořád se vracíme k tomu vlastně původnímu, co nám dělá dobře, a to i lázně vlastně poskytují. Když už jste jednou zmínila IVF-ko, určitě, byť je to náročná léčba, tak někdy vede k tomu vytouženému miminku. Je hodně zátěžová. Já vlastně ve svém okolí mám také holky, které to prodělaly a některé to třeba nesnášely jako úplně dobře. A jak si to stojí kontra ta léčba ve Františkových Lázních? Jsou to dvě léčby, které se mohou doplňovat, kamarádky, anebo jsou to spíš rivalky IVF a přírodní františkolázeňská léčebná kůra? Tak možná někteří majitelé IVF center si budou myslet, že jsou to rivalky, ale já si nejsem toho názoru, protože si myslím, že se to skvěle doplňuje. Jsou ženy, které prostě neotěhotní nijak jinak po některých operacích gynekologických, než prostě přes umělé oplodnění, ale přesto si myslím, že mnohem větší úspěch třeba bude mít žena po léčbě tady. Když potom bude nastupovat po léčbě tady na program umělého oplodnění, tak si myslím, že jako ta úspěšnost té léčby bude mnohem vyšší.
To znamená, že kdybychom to trošku rozšířili, že vy tady tu ženu připravíte. A buď se to doba povede přirozeně po té léčbě tady, anebo třeba už bude dobře připravená na to, aby to vajíčko tam dali in vitro. Přesně tak. Jo. Máme i jako dobré ohlasy, myslím, žen, ať jsou po kryoembryotransferu nebo potom ke stimulaci, takže tuším, že asi 3 roky sledoval pan doktor Michalič vlastně ty ženy, co byly v léčbě IVF-ka a předtím v lázních a asi, pokud si pamatuju, nebo ne, vlastně v IVF-ku, pardon, sledoval asi 3 roky, co tu ženy byly a 54% žen prostě do půl roku otěhotnělo, ať to bylo v IVF nebo spontánně, ale prostě určitě na to lázně měly velký vliv. A to je docela velké číslo. Mm-hmm. To, že Františkovy lázně už dříve přinášely těm ženám výsledky a vytoužená miminka, to víme. Pak zlí jazykové tvrdí, že s odchodem chebských kasáren a vojáků nastal propad, což asi úplně není tak pravda. Ono pak nastoupilo IVF, které ty pacientky jako vzalo. Ale každopádně prostě můžeme si říct, že Františkovy lázně teda mají něco, co těm ženám pomáhá. Čím se teda léčí ta neplodnost? Tak černé zlato slatina, jakožto asi nejsilnější nástroj na prokrvení malé pánve v podobě vaginálních tamponů a slatinných zábalů, je asi to nejlepší, co ženám můžeme nabídnout společně s prameny v podobě vaginálních irigací a zřídelního plynu, který je v podobě gynekologických sedacích koupelí, které významně, ale jemně prokrvují malou pánev, podporují normální funkci gynekologických orgánů a vlastně připravují i u těch neplodných žen pro přijetí toho embrya, prostě nastolí ideální situaci v děloze. A co se týče žen po operaci, tak zase podporují, že prokrvení, rozrušují srůsty a upravují prostředí, protože je známo, že v gynekologii je to takové mikroklima, které se prostě musíme chránit, tak slatina, nebo plynové koupele, nebo vaginální irigace podporují prostě to mikroprostředí tak, aby žena neměla pak potíže a dohojila se správně. Mm-hmm. Někdy se stává, že do toho vlastně vejdou i fyzioterapeutická cvičení. Když vzpomeneme, a nevím, jestli se to stále ještě dělá, Ludmila Mojžíšová a její metody, dělají se stále? Ano, ty jsou důležitým doplňkem k těm přírodním zdrojům a myslím si, že to je jako taky nedocenitelný bohatství, který tady Ludmila Mojžíšová zanechala. A je ještě něco, co třeba, jaké cvičení se dělá s těmi ženami, které nemohou otěhotnět? Tak myslím si, že výborná je akupunktura od pana primáře a určitě jakákoliv relaxační technika k tomu, protože já si myslím, že tuto jako bohatě stačí, protože ty ženy často potřebují prostě se sklidnit a přijít k sobě do svého těla. A vlastně tady působíme trochu jako psychosomaticky. Takže navozujeme vagotonní parasympatický rytmus těla a to, že ženy, když prostě relaxují, tak opravdu relaxují. A to si myslím, že dokáže tady to prostředí všude ženám poskytnout. Souhlasím. Když bychom se chviličku zastavili u té slatiny, protože to je opravdu ojedinělé. Těch slatin po České republice je možná více, ale pouze ta ve Františkových lázních má takové účinky na to ženské tělo. Jak to působí v tom ženském těle, nebo jak vypadá ta procedura tím slatinným tamponem? Tak slatinný tampon vlastně to je ohřátá semletá slatina smíchaná s pramenem a podává se v teplotě cca 42-43 stupňů. Může to vypadat jako, že to je hrozně moc, ale je to dobře snášeno ženami a není to tak dramatické. Slatina se potom, vlastně to se natahuje do takové stříkačky speciální, která se v gynekologické pozici aplikuje do pochvy. A pak se většinou ženy ještě balí do takového speciálního zábalu, kterému říkáme tady kalhotky. A tam se dává vlastně asi skoro 3 cm vrstva té slatiny, aby opravdu udržela teplo a dodala to, co prostě potřebujeme. Ta slatina má výborné vlastnosti, co se týče udržení tepla, takže vychládá asi až 7krát pomaleji, třeba možná než v porovnání, myslím, s parafínem.
a dodržuje prostě dlouho teplotu ideální. A protože je hodně kyselá, tak působí vlastně bakteriostaticky nebo antimikrobiálně, působí mírně prohormonálně, protože tím, jak obsahuje vlastně ty prastaré přesličky, šáchory a všechny možné rostliny, které jsou lehce vlastně estrogenně aktivní, tak jsou tam fytoestrogeny a podporuje to prokrvení významně svojí teplotou. Uh-huh. A dalo by se říct, že by mohla pomoci za normálních okolností, že nám třeba i preventivně, jako mohly by si jí ženy dávat třeba, jak jste zmiňovala, ty fytoestrogeny, třeba před menopauzou, protože určitě, tam dochází. Určitě. Já bych doporučila každý ženě minimálně jednou za 2 roky prostě dojet si do lázní a udělat si kůru zde, protože si myslím, že my ženy se vydáváme v rodině, v domácnosti, v práci a každá žena, která prostě projde těmi lázněmi, tak to kvituje s velkým povděkem, že vlastně toho jako mohla být účastná a že by ráda přijela zas, že jo. Takže si jako doporučuji to v jakýmkoliv věku, ať je to prostě třeba i ženy jako ještě na pomezí puberty dospělosti, často mají, že jo, bolavou menstruaci, často mají prostě potíže jakýkoliv tady toho druhu nebo nepravidelnou menstruaci, takže to určitě má, jako naše slatina má určitě vliv i na to, nejenom slatina, teda i celkově veškeré procedury. To bychom nějak měli zalobovat u zdravotních pojišťoven, že? Já s tím souhlasím, ano. Ano. Jo, stejně ženy po porodu, prostě to si myslím, tam je obrovská, jako, jak bych řekla, s prominutím díra, jo, protože o ty ženy není úplně ideálně prostě postaráno a nemají se skoro na koho obrátit a tak, takže si myslím, že s potížemi po porodu, pokud nějaké nastanou, tak si myslím, že dokážeme taky udělat spoustu dobrého. No. I třeba, když ženy rodí císařským řezem, pak se tam vlastně dělají ty srůsty a tu ženu nikdo neinformuje, že se jí tam můžou udělat srůsty a že už třeba potom nemusí mít děti, anebo bude to oplodnění velmi těžké. Je to velká gynekologická operace, stejně jako každá jiná. A ženy, které projdou třeba odstraněním slepého střeva, chodí preventivně na zachování plodnosti do lázní proto, aby prostě tam žádné srůsty nevznikly, že jo? Takže z toho stejného důvodu si myslím, by to bylo jako na místě i po císařském řezu. Akorát, že 3 měsíce po císařském řezu s miminkem úplně nevím, ale určitě v pozdější době třeba. Vidíte. Co je největším nepřítelem nemožnosti počít? Když pomineme teď všude přítomný stres, na který se svádí v podstatě úplně všechno, myslím se, že někdy neúplně oprávněně, tak co je takovým tím největším nepřítelem? Možná zmiňme ty ženy, které jezdí přímo sem, co ty nejvíc trápí, co je sem vlastně dovedlo. Tak teďka je boom endometriózy určitě, jo, diagnóza, která se dřív tak jako schovávala, trvalo strašně dlouho, než se ženy diagnostikovaly, že mají endometriózu, což jsou vlastně záněty a hemoragické cysty na ováriích. To si myslím, že jako je teďka úplně to asi co potřebujeme nějak trochu poléčit a přijít na to, jak ženám nejlépe ideálně pomoci. No. Ale já jsem četla, že to je trošku oříšek, že na to nic moc jako nepomáhá. Každá žena má svoji endometriózu, vlastně by se tak dalo říct, takže je potom těžké jako ji napasovat do nějakého schématu léčebného. Každá ta operace, kterou žena projde, vypadá trochu jinak, protože některé ženě prostě jsou více napadené ovária, některá žena má více bolesti u menstruace, má adenomyózu, některá žena má třeba jenom jako decentní povlak a není to skoro vůbec jako znát, ani nemá třeba potíže a najde se to jenom jako náhodou. Ale v lázních zase nemůžeme využít třeba slatiny úplně naplno, protože to bychom úplně nechtěli třeba podporovat růst té endometriózy, ale jsou i jiné procedury, které tu máme, které jí mohou pomoct. A máte třeba zpětný ohlas od těch pacientek, jestli po té léčbě ve Františkových lázních s endometriózou se něco zlepšilo, anebo naopak třeba zhoršilo, nebo v jakým to šlo vlastně potom směrem? Plně jako zpětnou vazbu nemám. Jsou některé ženy, které jsou jako aktivní třeba na Instagramu, na Facebooku a z těch málo, které mám, tak mám ale většinu jako pozitivní ohlasy i v tom smyslu, že tady dostali vlastně poprvé ten čas se zamyslet nad tím, kde se jakoby to onemocnění bere, proč je to potkalo zrovna je
a co na to můžou změnit a jak na to můžou pracovat. Kde se vlastně bere takové onemocnění, jako je endometrioza? Tak právě, že každá žena jí má nějakou jinou a svojí, tak většinou to má každá žena má jako nějakou svoji příčinu, ale často je to prostě jakákoliv nerovnováha možná v prokrvení pánevního dna, kdy dochází k jakékoliv stagnaci a k tomu jsou často nějaké imunologické faktory, někdy je to retrográdní menstruace, kdy prostě jakoby částečně žena menstruuje i do dutiny břišní. A k tomu určitě nějaká nerovnováha hormonální. Nejde to jen tak říct, jako, že máme tu a tu příčinu. Je toho více faktorů. Když se vrátíme zpátky k tomu početí, takhle mohou ty ženy s endometriózou lehce počít nebo nemohou? No právě jak které, protože často dochází k srůstům vlastně v malé pánvi, takže často třeba i ty ženy přijdou při některých těch velkých operacích o vejcovody, takže pak často jako musí vlastně už jít jenom cestou umělého oplodnění. A i ta možnost toho zahnízdění toho embrya časného do toho endometria není tak jednoduchá u žen s endometriózou, protože víme, že ty imunologické poměry tam nejsou prostě proto ideálně nastaveny. Když teda zůstaneme u té plodnosti, u toho početí, tak my můžeme ošálit a děje se to jako různými věcmi, estetickými operacemi a podobně. Co neošálíme je ten vnitřek, že jo, to vím, že moje kamarádka, která otěhotněla ve 30 letech, taky genetička řekla, že už je prostě stará na to, aby byla matkou, prvorodičkou. V jakém věku sem přicházejí ženy s tím, že nemohou mít děti a chtěly by mít děti většinou? Tak jsou to většinou ženy kolem 30, i když vlastně od pojišťovny je oficiálně napsáno, že můžeme léčit jako v ženských lázních na diagnózu neplodnost 2krát za život mezi 35. a 40. rokem věku, což už vlastně jsou úplně starý, jo, podle dnešních měřítek. Takže to je tak, ale dostávají se sem ženy i dříve, samozřejmě po operacích a tak, kde se to už, vlastně kdy žena už prochází nějakou léčbu, třeba i v IVF, nebo dlouho nemůže prostě otěhotnět a třeba už i prošly prošla nějaké diagnostické operace, ale nebylo nic nalezeno, tak jí pošlou do lázní, protože třeba už kolikrát neví, co sníne, jo. Takže v tomto směru se dá říct, že tak ten průměr je asi 30 let. A kdy už, takhle, když by si někdo začal jako na tom miminku pracovat, nešlo, tak kdy už je dobré to řešit s lékařem, potažmo třeba už vyzkoušet lázně? Tak asi do těch 30 let je to přibližně po roce až 2. A potom, čím je žena starší, tak vlastně potom už se říká, potom třeba 35. roce se říká, že po půl roce už by bylo fajn, kdyby prostě navštívila lékaře, aby víceméně nestrácela čas. Vy jako lékařka musíte slýchat stovky příběhů od těch žen, proč jsou tady, proč se nedaří počít. Mají nějakého společného jmenovatele ty příběhy všech těch žen? Já třeba, co mám třeba ženy, které se mnou chodí hůlkovat, Nordic Walking a jsou to pacientky po onkologické, většinou třeba po ablacích prsu, tak tam je docela takovým tím společným jmenovatelem, že ty ženy měly toho hodně na těch bedrech, ale dělali si to trošku jako sami. A opravdu toho nesli moc, až je to nějakým způsobem dohnalo. Je něco takového třeba, co spojuje ty gynekologické pacientky? Já si myslím, že to je hodně podobné. Jo, že nebo dlouho třeba čekají, myslí na kariéru, taky třeba ženy v mém věku a trošku mladší, tak my jsme vlastně začínali tím, že jsme začínali brát antikoncepci a brali jsme ji nekonečně daleko, že jo, dlouho a pak když prostě přestanete brát po 10-15 letech antikoncepci, tak to není tak, že to tělo hned řekne, jo, tak já chci miminko a už se na něj těším a honem jsem s ním. Takže prostě i ta kariéra a ten způsob života prostě nás k tomu donutí, no, že se nedaří, takže si myslím, že to bude jako hlavní příčina spíš to, tady v tom smyslu, jako že když pominu teda
třeba diagnostika u mužů, že tam chybí spermie nebo jakýkoliv další mužský faktory, tak bych řekla, že to jsou jako polycystická ovária, která jsou u žen taky častou diagnózou relativně ty ženy, u těch žen, které vídám já, a ty jsou vlastně, tam je nedostatek jako ovulací, že jo? Protože tam je ta vada na těch vajíčníkách, to je hormonální vada, a nebo to jsou prostě ty ženy, které už odkládají početí miminka na pozdější věk. Takže to bych řekla, že asi tak nejčastější, co vídáme. Já jsem si vzpomněla teď na takovou tu kompatibilnost ještě těch partnerů, že oba dva mohou být plodní, ale nějak k sobě prostě jako nejdou. Pak vymění toho partnera. Vzpomněla jsem si na pana doktora Uzla, který tak v nadsázce říkal, prostě když to nepůjde doma, tak si skočte do opatrovní za sousedem, jako jo. Ale jestli i s tímto třeba jezdí ty ženy a pak mění partnery, když přijedou domů. Jo, to vídáme, jako někdy to slýchám. A jsem tu měla pár klientek, které se třeba vrátily s tím, že řeší buď neplodnost nebo nějaké jiné gynekologické potíže s druhým partnerem a vlastně, když si našli toho druhého partnera, tak otěhotněli, když tady předtím s tím prvním byli a neotěhotněli a po lázních pak otěhotněli s tím jiným, že jo, takže jo, asi něco na tom bude. Musí to tam být. Zmiňovala jste ty muže. Dříve to bylo prostě jasné. Ta chyba byla vždy víceméně na straně ženy. V současné době je to možná půl na půl, nebo 3/4 na půl na půl možná. Můžeme pomoct nějakým způsobem i těm mužům? Nebo? Já jsem o tom hodně přemýšlela, protože vlastně nevím, kde jsou v Čechách urologické lázně. A napadlo mě, že ta jako sedací plynová koupel si myslím, že už u mužů, kteří mají nedostatek spermí nebo potřebují z jakýhokoliv důvodu prokrvit pánevní dno, tak si myslím, že ta gynekologická plynová koupel by pro ně sedací, teda by byla pro ně úplně jako úžasná a jakýkoliv prostě prokrvování v malý pánvi. Takže já určitě bych je tady přivítala, myslím. To pak by třeba měli i větší chuť na sex. No samozřejmě. No. Dá se, jak jste zmiňovala na začátku, tu studii, kterou dělal pan doktor Michalič, vlastně primář lázeňské kliniky. Děláte ještě na nějakých dalších studiích o tom, jak je úspěšná gynekologická léčba ve Františkových Lázních? Neděláme vysloveně studie teďka o úspěšnosti naší léčby, ale chceme propojit právě se s centry asistované reprodukce a zkusit porovnat vlastně výsledky vlivu lázeňské léčby na průběh potom procedury v centrech asistované reprodukce. Takže teďka začínáme plánovat už vlastně klinickou studii, kde uvidíme, jaké výsledky budou a my věříme, že dobré. Já věřím, že dobré, protože za normálních okolností vlastně ty pacientky vám nejsou povinny hlásit, zda otěhotněli či nikoliv, ale oni jsou většinou šťastné a posílají vám miminka a posílají vám ty příběhy k tomu. A ze spousty příběhů je i vidět, že po několika možnostech umělého oplodnění, kdy to nevyšlo, tak pak nakonec vyšla ta léčba ve Františkových Lázních. Proč, to se asi jako nedozvíme, ale na druhou stranu dostáváte takových dopisů i vy dost, nebo třeba jenom pan doktor Michalič primář? Já se přiznám, že nemám moc času koukat do mailu. Tak to je. Tak. Ale vždycky mě potěší, když mě pan primář pošle nějaký jeho e-maily s pozitivní zpětnou vazbou. A jich právě ještě o to víc, že oni s ním navažují se kontakt při té akupunktuře, že jo, kam jdou mnohokrát, za mnou jdou jenom jednou nebo dvakrát prostě za týden, takže se s nima tolik nevidím. Ale vždycky jim říkám už teďka, když se s nima loučím, že jsme určitě hrozně moc zvědaví na pozitivní zpětnou vazbu a že se budeme těšit na pozitivní odpověď. Kdo píše lázně, nebo dá se gynekologická lázeňská léčba předepsat na křížek, to znamená klasická lázeňská léčba hrazená pojišťovnou? A jak dlouho trvá?
Teďka je to 21 dní a je to právě pro tu vysloveně gynekologickou jakoby neplodnost, tak pro tuto diagnózu je to 21 dní a píše to praktik, anebo dneska už vlastně to může psát i gynekolog nebo lékař třeba z Centra asistované reprodukce. Co mají dělat ty ženy, když jim třeba ten praktik řekne, že to už je metoda, která je zastaralá a vlastně jim ty lázně, že to je přežitek a ty lázně jim napsat nechce? Už jsem tady takové ženy měla a většinou se nenechají a zavolají si na svoji pojišťovnu anebo se nechají lázně napsat od lékaře jiného. Takže s tím celkem není problém a když žena ví, že na to nárok má, tak si to prosadí. Dá se to třeba opakovat každý rok, anebo je to... Po 2 letech. Po 2 letech se to opakuje a říkám, na tu neplodnost vysloveně je to mezi 35. a 40. rokem a jinak, když po gynekologických operacích, tak tam se píšou lázně jako na křížek a to jsou dokonce 4 týdny, to nejsou jenom 3 týdny. A píše je gynekolog většinou. Ty gynekologické operace, jak jste teď zmínila, to už odbočujeme od té neplodnosti. Ne, to je dobře, to už odbočujeme od té neplodnosti k tomu, že se tady léčí vlastně i ženy právě po těchto operacích. Co to obnáší? Tyto ženy nemusí pokaždé dostávat vlastně vaginální tampon, ale samozřejmě všechny ty procedury, které jsme jmenovali, tak mají velký pozitivní vliv na to dohojení, na to prokrvení malé pánve a často i na prevenci srůstu, takže je tady s radostí vítáme. A gynekologické operace tohoto druhu, myslíte, že třeba to jsou, když ženě vezmu vaječníky, nebo dělohu, nebo prodělá třeba onkologickou operaci, to jsou oni? Třeba u těch mladších žen, to jsou právě třeba velké operace u té endometriózy, kdy se musí prostě vlastně zachovat orgány, zvlášť pokud ještě nerodila a nebyla těhotná, ale vlastně jsou to jako relativně velké výkony, že třeba často je napadené střevo, takže měla jsem i ženy, které měly třeba dočasný vývod střevní, který potom se znovu musí operativně zanořit, takže to je velké riziko prostě srůstů v břišní dutině. A určitě tady těm ženám prostě ta léčba na 4 týdny jako velmi prospěje. A pak to jsou ženy třeba po mimoděložních těhotenstvích, kdy bohužel třeba často přijdou o vejcovod, nebo tam může být jakákoliv pozánětlivá indikace, jako jsou často třeba záněty po nitroděložních tělíscích. Jsou málo, ale vídáme je pořád. Prostě jsou ženy, které z nějakého důvodu prostě můžou tvořit abscesy a záněty v dutině břišní a v gynekologické oblasti, takže proto je určitě potom také důležité se dohojit vlastně v lázních a rekreovat. Ještě, když bychom zabrousili zpět k těm mužům, když se tady léčí žena na neplodnost, je doporučeno, aby za ní přijel třeba ten partner? Jo, to plánujeme, to vždycky plánujeme určitě a vzhledem k tomu, že dřív jsem neměla vůbec ultrazvuk k dispozici, teďka už mám konečně ultrazvuk aspoň staršího data, takže i občas plánujeme s ženami, že sledujeme, jestli bude ovulovat a který vaječník a pak jestli tak doporučujeme, kdy ten muž by měl dorazit. No. Tak to je hezké, to je plánování v přímém přenosu. Přesně ano. Tak. Co byste všem těm ženám na závěr doporučila i těm, které třeba se tak zoufale snaží mít miminko a nejde to a pořád to nejde a oni už jsou na pokraji toho, že by skočili jako z balkónu, protože už nevidí to východisko a to světlo na konci tunelu. Tak určitě je důležitý právě nestrácet ten nadhled a myslím si, že takový pobyt v lázních minimálně 14 dní až 3 týdny je určitě převede do takového jenšího módu. Poznají spoustu jiných klientek tady a udělají si třeba, vytvoří nová přátelství, která potom jim pomohou k tomu zase přistupovat z jiné stránky a kdo ví, třeba ta chemie slatinová se potom projeví velmi snadno na efektu. Dobře, já vám děkuji. Naším dnešním hostem podcastu z Františkových lázní o gynekologické léčbě byla gynekoložka Erika Vojík-Ullmanová z lázeňské kliniky ze Spa Resortu Pavlik Aquaforum. A my se budeme těšit u dalšího vydání podcastu. A já vám děkuji, paní doktorko. Já děkuji za pozvání. Nashledanou. Náš podcast najdete nejen na platformě Spotify, Apple Podcast, ale také na kanálu YouTube. Budeme se těšit u dalšího vydání.